akademii dorazíme za pár minut. To by bylo skvělé. Ty nejsi nadšený? Budou z nás Jediové. Naučíme se používat sílu a vyrobíme si světelné meče. Jasně, ty už ho máš. Já dostanu jeden z těch pitomých výcvikových mečů a pak... S tím bych si nedělal starosti. Nemůžu si pomoct. Chci udělat dobrý dojem. Jsi nějaký nervózní. A ty nejsi? Vlastně, proč bys byl? Už máš světelný meč, takže si asi ho dost napřed. Mimochodem, jmenuji se Roš. A jak se jmenuješ ty? Jaden. No a jak ses dostal k tomu meči? No, je to docela dlouhý příběh. Byl jsem zrovna na... Držte se! Akademie Javinranru 2, slyšíte mě? Jasně a zřetelně. Nouzově jsme přistáli na západ od Akademie. Všichni v pořádku? Myslím, že ano. Dobře, pošleme pro vás raketoplán. Můžeš studenty dovést k chrámu Masasi. Ano, Akademie. Setkáme se tam. Nemůžeme se k tobě dostat. Jdi ke chrámu, bude tam na nás čekat raketoplán. Hej, Jadene, jsem tu uvězněný, pomůžeš mi? Vydrž, Roši, jdu za tebou. Jadene, podívej se, jestli se dá jít tam tudy. Možná bys mohl svým mečem pokácet ten strom a udělat z něj most. Díky, Jadene. Pojďme do chrámu. Wow, řeštění! Ha! Pozor! Nějak to musí jít otevřít. V pohodě. Pozor! Jsem skvělý Jedi! Hele, mohl by svým mečem udělat další most? Výborně, jdeme!
Jadene, k zemi. Na té mítině jsou stormtroopři. Možná bys to měl omrknout. Ty máš přece světelný meč, no ne? Nezahlédl si něco. Zem se přidáj. Cože? Cože? Kdo jste? Kyle Katarn, k vašim službám. Vítám tě do běžného dne Jedi. Co se stalo? Doufali jsme, že to řekneš ty nám. Uviděl jsem ohromný záblesk světla a když jsem sem doběhl, byl jsi v bezvědomí. Vzpomenej si na něco? Já zahlédl jsem tři lidi. Jeden z nich držel jakési žezlo, které zářilo. Nic víc si nevybavím. Žezlo? To zní zle. Můžeš stát? Jo, jsem v pořádku. Cítím narušení síly. Ty pořád cítíš narušení síly. Ale jo, cítím to taky. Ale může to být jen zbytková aura temné strany z tohoto chrámu. Možná. Kyle, co kdybys? Zůstal a prozkoumal to tu? Moc rád. A co kdybys teďka vzal děcka zpátky domů? Buď opatrný, Kyle. Všichni do raketoplánu. Myslím, že to byl Luke Skywalker. Nemůžu tomu uvěřit. Získala se Skywalkerovi záznamy? Ano. Se všemi těmi Jedi v džungli to bylo až trapně jednoduché. Výtečně. Vítám všechny naše nové studenty v Akademii Jediů. Zde vás budeme učit tajemství síly. Naučíte se, jak se bránit se světelným mečem. Také budete studovat diplomacii, historii a tak dále. Tradičně se ke každému studentovi přidělil mistr. Avšak vzhledem k tomu, že je nás stále málo, přidělíme jednomu mistrovi více studentů. Raltaran půjde k mistrovi Hornovi. Nemůžu se dočkat, až začnu s tréninkem. Roshi Penine, ty budeš přiřazen k mistru Kylu Katarnovi. Jadene Kore, ty budeš také pracovat s mistrem Katarnem. A teď můžete začít se svými prvními lekcemi. Nechť vás provází síla. A nic tam nebylo. Ale měl jsem divný pocit z okolí chrámu, jako by aura temné strany zmizela. Znepokojující. Ale to dořešíme později. Tví studenti jsou připraveni začít. Mistře Katarne, je mi ctí pod vámi sloužit. Za prvé, říkej mi prostě Kyle, z titulu je mi zlé. Za druhé, nesloužíš pode mnou. Budu tě cvičit a ty se budeš učit. Hotovo. Omlouvám se, nechtěl jsem vás urazit. Neboj se, Roshi, neurazils. Mě uráželi profesionálové. Tak zjistíme, co vy dva umíte. Následujte mě na cvičiště. Tohle je jedno ze spousty cvičišť Akademie. Každý půjdete jinou cestou. Až budeš připraven, Jadene, jdi do támhle těch dveří. Roshi, pojď za mnou.